Páková umyvadlová baterie Cloudy Balance působí velmi decentně. Na první pohled vás upoutá jemnými křivkami a nadčasovým designem. Vyniká speciální technologií Cloudy Eco, s níž ušetříte až 40% vody a energie. Její součástí je i kyvný perlátor s možností nastavení směru proudu vody. Bílá barva baterie je velmi praktická, snadno se udržuje a na baterii nejsou vidět stopy vodního kamene. Pokud hledáte elegantní a praktickou vodovodní baterii s neotřelým vzhledem, pak je Cloudy Balance vyrobená právě pro vás.